Stavebních pozemků na hezkém místě je velmi málo a jinak tomu není ani v okolí Nové Paky. Právě máte příležitost si postavit svůj vysněný dům v části obce Vrchovina. Stavební pozemek o velikosti 2357 m² je unikátní tím, že se nachází v klidné vedlejší ulici a skrz pozemek protéká potok Prokytka, který tomuhle místu dodává příjemnou atmosféru. A po dokončení obchvatu města bude tohle místo ještě klidnější. Pojďte se podívat, jak by váš nový dům tady mohl vypadat. Stavební část je přibližně 840 m čtverečních a zastavitelnost je 40%. Další výhodou je to, že se od domu dostanete pěšky po chodníku až do centra Nové Paky. Zkrátka optimální spojení života na venkově s výhodami blízkého města.